cash? Kartou? No card. OK. Čau. Cash. Cash, no. Jedeme dál, no, nemáme. Cash. Jo, dál, no. Tak jo, bye bye. Bye bye. To pěkný, to je to pěkný. Co? No špatně nejsme, ale ta cesta je ostrá. Cože? Jo, tak za půl hodiny doleva. Tak pojď. Dobrý den. Hezký to tu máte. Ještě 5 kiláků. No, okay. Není to restaurace? Že? Není to restaurace? Tady. Vypadá to tak, no. Tak to objedem rovnou, jo? Tak co? Budou něčí? Že? To mělo být tady v tom dolíku to druhý. Já jsem neviděl od počku. Ne, ono to vyschlo, ono tady není. Krásný. Tak to je dobrý. Motory. Jo, Tam jde dávat? Tam jde dávat? jo, OK. A okolo. Ne. Dobrý, díky. Čau. Nejzdejší pastevec asi neumí ani číst podle překladače, tak nám ukazuje, kde máme spát. Asi nechce domů, holce, no. Tak můžeme, Aha, to tam nebude, ty ho No. otočne, ten stan. Já to mrdnu sem. tak já ho otočím. Máme tady hlídače. Ty nám ještě přines dřevo, ten machr. Dřevo si nám přines. Jo? Fire, jo, tady je fire. Tak, hodíme to. Mezala po kryo. Uvidíme, když bude, když kryo, tak my uděláme fire, jo. Tak se povedal, že Ale tak to. Dobře, dobře, děkuju, děkuju. Co pálí? Vezmeme ovečku a... Tak. Ne, to by byla škoda. Давай tu, he. Tam tu, flejďům, tu. Hm. Ojdi špina, kam chátu špina. Jo. Všechno bude dobrý. Tak. A tu hoči, flura, na hun. Tým. Kurfin era, tymra. Jo.
Tak to bude asi nějaký překvapko, vole. To jsem zvědavý. Moet ik hier alleen de katu? Une tuminga hund. Jo, Tak se tu fresco. jo, Tak se. jasný. Práší se tu. Práší se, Vypadá, tyming. práší se tu Dit, jako svině. No, jaký máme baráky, vole. Ulen čendik, já ben gam ta he. Já čendik tu. Gam ta, dit je bin. A ty? Tam jo? Tu drama ja, tu tak a tu tam. Spita, ik spita. Okay, my, Fijn. Tak věř. okay, my máme jako víno. Máme. Jak to máme? To víš? Ja ben čendik, jo, čente. Slente. Gam. Je to dobrý, Hej. vole. Liebus, Arkuza. No, tak ráno třeba. Ráno přijde, Hej. no. Ja ben daar gam. Hoort je probleem? Jo. Ciao. Čau, čau. Je pán. Jak to? Nemám, prostě nemám. Já myslím, že ji mám, ale nemám. Máš jídlo nebo chceš jídlo? Mám jídlo. Ale mám tady paprika, chicken si dám. Právě vzpomněl takovou chuťovku. Abych to chtěl rozhrát dneska, ale nemáme pečivo a hlavně na to potřebujeme si umýt ruce. Jsem dostal napad. Normálně tam pustíme tu písničku My z konce světa, znáš to? Ne. La, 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 la.